taková trošku raritka. Emerson Super Commander. Těchto nožů se zřejmě kvůli vysoké ceně příliš mnoho neprodá. Jsou i hůře dostupné. A jinak je to hardware, jak má být. Nož. Já mám středně velkou ruku a tohle je pro mě akorát až skoro velký. Ale je to vojenský model, takže na velikost oprávněná.